Stanice Pečky, u prvního nástupiště zastavu osobní vlak číslo 9310, u Prahy Masarykova nádraží, Pride 11:50. Nejbližší připojení vlastně do Prahy nebo šestce Povořin bude pravidelným osobním vlakem ve 13:04. Vážení procestující, nástupiště bude představena souprava zvláštního parního vlaku ve paně nebo šestce Kouřin, pravidelný odjezd je 11:50.
ještě bylo soukromče 14. zvláštní hledatku směr, kvůli dali zkušení a zkušení. Ještě jednou.